Martin, Martin, porku to, rychlo, zaber! Otáčej, rychle, do teky. Martin, takhle, ne! Martin, zavírej, hej. Nahoru, daj! Martin, na dva! Druhá rychle! Jo! Matej, Matej, Kuba, Peťa, pojď, dělej, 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 pojď. Pojď, Tome, pojď. Dobře. Výborně. Pojď dál. Dobře, Filále, dobře. No. Pojď, Petře, pojď, pojď to rozejbat. Děkujem. Pojď, Filipe, pojď. Tyjo, vagone. Na vápno, pěti. Dobře, jedem, Duklo, jedem! Auriple, Kuba, Tomas hrajou. Běžej! Zlepni! Já byl líp ten auto, jo? Na zem, Kubo! Po zemi, Kniklo! Pojď! Ano, druhá, rychle. Ano. Dobrá levá, dobrá, pojď, Ukla, jedem. Hrajem. Dobře, dobře, Filip. Meldo, vrátil jsi to do chumlu. No jde,
Co to je za řešení? Dobře! Dobře, Fíla! Středňák, Tomas, pojď, pracuj! Pracuj, pohyb! Nezvedej to! Na zem! A čukej rychle! Nechoďte dva k sobě! Jsou kličky zase do prány vlastní. Mluvte! Od sebe! Hledej! Kubo, zabírej střed! Kuba! Petře, seš daleko, dávej hned ta horbalo! Rychlej! Pojď ale, nespí! Rychlej, zkusíš! Třeba ty! Nahoru zabírej střed! Útočníci! Pojďme, Rukla, jeden, nevadí, stane se, jeden! Tomáš, hop! Nahoru do bránu! Marty, hrajte, pojď! Pojím! Dobrá levá, dobře, dobře! Dobře, jeden, Rukla, cílíme, jeden! Milane, tak tebe hned! Vagí po zemi, jo? Asi jenom na kop. Já tu bez zezadu. Tomáš dolů, Milan, Peťa, dojde! Jerem, Dukla, nevadí, jerem! Klipe, druhýho hráče! Klipe! Já to roztáhne! Konečně jsem tam viděl nějakou kombinaci, prosím. Pojďme, Duka, jedem! Ne, nahoru, dělej, ne! Pojď, dělej! Útok, dělej, útok dolů, dělej! On ti dá balon dopředu, ty se uběžíš. Pojď, sám!
Otáči! Pojď! Natáč! Pomoci! Filipe! Filipe! Jej! Pojď! Dva! Pojď! Jeden, Nuka, jeden! Pojďme v klidu, Duka, jedem, jedem dál! Pojď dál! Hraj! Hejte na zemi! Na zemi, Mildo! Hejte, zabírej! No! Dobře, Duka, jedem dál! Dělej nahoru, ne! Hop, hop! Filipe, běž! Nemáš čas! Hraj! Dobře! Super, jedem dál! Dobře, jedem dál! Ale nahoru, ne! Pojď! Hej, pomalý klučky! Pomalý! Nohy! Vyběhni nahoru! Pojď, zavírej! Dobře! Pojďme, Ruka, hrajem! Pojď sám! Zase reaguji! Útok, dolů, pojď! Hej! No to se blbnete, teď oni hrajou jenom takhle překopávanou a vy koukáte, jak oni hrajou to překopávanou. V klidu jeden na jednoho. Rozbíhej! Pojďme, Ruka, jedem! Jej, jedem dál! A BOOM! Přikni si a BOOM! Jedem, Duka, hrej! Kdo chce míč? Pojď, Kubo, pojď! Hodíš si, Kubo! Headflip! Ano, nahoru! A pojď! Ano, do strany, Kubo! Tak a hraj rychle, pojď, máme ho, házej, dělej, rychlej! Hraj! Pojď! Dál! Hraj! Pojď! Pojď! A pojď! Kubino, ale trvá to! Na balku s tím balonem! Pojď! Pojď! Gól! Pojďme, Ruka, jedem! Magi, do brány! Agone! Hey!
nohy, dávej rychle pod nohou. Matky, rychlejš! A dobrá, nepoď! Třelma! Dobře, Duka, jedem! Hrajem dál! Matky, už má výbalo! Pojď! Pojď už! Nehraj s nima tu odkopávanou, Maty! Dobře, Duka, jeden dál!
Dobře, Dukla, dobře, jedem, jedem. Jedem. Dobře, Dukla. Dobře, Dukla. Dobře, škoda, dobře. Pojď, hraj! Dobře, Kuba, dobře! Pojď! Ještě! Pojďme! Dobře! Dobře, Dukla, jedem! Dobře! Dobře, dobře, jedem! Pojď,
A pojď! Pojď na aut, jedem, hrajem, hrajem! A hrajte! Máme! Máme! A jedno, jedem, jedem! Pojď! Ještě hrajem, no! Fílo dolů, pojď. Fílo, pojď dolů, dobře, super. Super to bylo, nenechal ses, dobře, dobře. Dobře zhráli, nikdo nic neříká. Dobře, Kuba, pojď, pojď, dobře, Kramy, dobře, pojď. Pojď se napít, pojď. Jej, dobře, Dukla, jedem. Super, jedem. Pojď! Ne na prostřed! Pojď! Na zem a jedem! Dobře! Jedem, Dukla, jedem! Nevadí, nevadí, pojď! Na zem a jedem! Nedávej si přednost! Dobře! Dobře, Dukla! Jo! Dobře, dobře! Super, nečekáme, jedem, hrou, hrou! Pojďme, Dukla, jedem, jedem! Nabídej!
Dobře, Dukle, jedem! Helda, pojď, dobře to bylo, super, jedem, dobrý! Dobře, Dukle! Yeah.
se ho obíhají zvenku. Pryč! Pojď dál! Pojď! Nedělej to letadlo, pojď! Hraj! Dobře, Tomaso, dobře, dobře, pojď dál! Na něj! Pojďme, nejledí! Pojďme, jedem! Hrajem Dukla, mluvíme na sebe! Pojď, pojď! Neměl do vzduchem takhle, dobře ale! Pojďme, Dukla, jedem! Dobře, dobře, jedem dál, neví, neví, dobře! Dojdi si pro něj, Meldo, čas běží, hraj! Pojď, tak zařvi, nemám komu! Kuba, dobře, omluv se mu, ale. Nevadí, jeden, jeden. Meldo, koho bráníš? Kubo, koho bráníš? Koho? Tam seš k ničemu! Nevadí! Hezky koplí, nevadí! Jedem, jedem dál! Pojďme, Duka, jedem, hej! Pojďme hrát! Pojď sám! Pojď! Dobře, dobře, jedem dál! Pojďme, Duka, jedem, dáme gol, pojďme! Pojď, hraj, hraj, staň! Na dlouhou nohou! Dobře, jedem, hraj, vem si míč, hraj! Paulík! Kram je dobrý? Kram je dobrý? Pojďme, jedem, Duka, hrajem! Hraj, Maty! Na co čekáš? Dáme gol, jedem! Come on.
obsazené. Co myslíš? Jeden se vyšší, vole, Matěj. Pojďme hrát! No, už to. Dobře, Dukla, dobře! No! Lagi! Pojďme, Dukla, jedem, jedem!
dlouhý nohy. Dopředu, Raj. Meldo, normálně je to otoč dopředu. Nevím, proč se tlačíte před vlastní bránu. Pojď! Ne na dlouhý nohy! No! Pojďme, Dukla, jedem dál, jedem dál! Dobře, levou, dobře. Pojď! Dobře, Dukla, jedem dál! Jedem, Dukla, jedem! Dobře, Peťa, dobře, jedem, Dukla, jedem, jedem, jedem! Hrajem! Lepší dotek. Jo! Dobře, Dukla! A sám pojď. Dobře, líp, líp, nevadí. Dobře, ale dobře jsi to zkusil. Pojď dál. Come on, come on, come on, come on, come on.
Drbeš zase zpátky. Dobře. Je, dobře, jeden dál, to bude, jeden. Mati, drbeš to. Do brány, dobře, ale dobře, jedem, to přijde, jedem! Filipe, hraj, jedem, gol, pojď! Dobře, Duka, jedem! Tlačíme dál! A pojď! Au!
ty nahrávej tohle! Pojďme, Rukla, jedem! Dobře, dobře, Dukle, jeden dál, tlačíme, držíme, mačkáme jak citron, jedem, líp, pojď. Dobře, Dukle, jedem. Dobře, Dukle, jedem, nevadí, jedem, Maty, pojď promíč, od brány, jedem. Tak já v klidu, jo? Od brány já v klidu, jedem! To snad není pravda. Vagi! Oni se nedostanou k bránci a ty jim dvakrát nahraješ? Pojďme, Rukla, jedem, jedem! A pojď! Dobře, Rukla, jedem, tlačíme! Mačkáme je! Pojď! Honzo, máš! Dobře to máš! A pojď! Pak Honzi! Dobře, Dukla, jedem! Jedem! První jejich střela na bránu, jedem! Vagi, proč se obojíš? Pojďme, jedem! Dvě náhody, pojďme, jedem! Dobře, jedem dál, jedem dál! Pojďme, Duka, jedem! Meldo, dobrý, jedem dál, bez střelby nepadají góly, jedem dál! Pojďte, čas, dáme, v klidu, úplně v klidu, jedem! Je tvůj! Dobře, jedem dál, jedem dál! Teď, jo! Jej, dobře, Duka, dobře, Kremi, jedem! Neví, nevá, komu jedem! Jej, dobře, Duka, jedem, jenom k tyčím, stačí jenom k tyčím, jedem! Přijde, jedem! Pojďme, Nuka, jedem!
6 vteřin! 10 vteřin! Pojď, nevýhry! Pojď! Jej, dobře, Duka, jedem dál, hraje, máme roh, jedem! Pojďme, Duka, jedem dál! No! Eldo, klop to! Pojďme, jedem dál! Dva! Máme! Pojď! Nedej ho! Dobře, Honza, dobře! Dobře, Duka, jedem vyřešený! Pohlídaný, jedem! Krásnej pas, pojď, nedej ho! Pojďme, Duka, jedem, hrajem! Je čas, jedem! Čtyři. Dopředu jedem! To jsou šmudly, jedem! Gol, pojďme, jedem, dáme! Dopředu! Pojď, neví! Pojďme, Duka, jedem, jedem! No, teď! Teď! Ještě ne! Super, jedem! Dál to přijde, jedem! Dopředu jedem! Pojďme, Duka, jedem! Gól! Veremíč, jedem! Jedem!
čas, jedem! Je čas, jedem! Pojďme, Dukla, jedem! Pojďte hrát, pojďte bojovat, pojďte bojovat! Minuta. Minuta. Pojď sám, na zem! Nehraj s tím nakopávanou! Pojď! Jej! Pojďme hrát dál, jem! Jedem! Je čas, jedem! Pojď, dva, tři! Jedem! Jedem! Teď! Ještě! Dobře, Duka, jedem! Mačkáme je! Celý zápas, jedem! Úplně na vteřinu přesně. Dukla byla lepší, jedem, dobře! Jsem velmi rád, že jsme se tady dneska sešli v tak hojném počtu. Předvedli jste skvělé výkony. A já bych o pár slov poprosil našeho předsedu Radka Trhlíka. Děkuju za slovo Honzovi. Jménem našeho fotbalového klubu vám děkuju za účast a chci vás pozdravit a říct 3, 4 nebo 5 vět. Požádal mě Honza, abych to velmi zkrátil vzhledem k zimnímu počasí. Děkuju vám za účast na 16. ročníku memoriálu Vojtěcha Kahovce starších přípravek. 16. ročník je v této kategorii v Praze celkem ojedinělé číslo a ten turnaj má hlubokou, dlouhou tradici. Při té příležitosti mi dovolte, abych přivítal mezi náma a požádal potom o spoluúčast při předávání cen pana Karla Kahovce, kdož je jeden z našich bývalých předsedů a pravnuk zakladatele klubu Vojtěcha Kahovce. Ahoj Karle. Karla vítám a požádám ho, aby se zúčastnil slavnostního předání. Jako další věc bych chtěl poděkovat za účast a za práci, kterou jste při zdárném průběhu toho turnaje odvedli. Za prvý hráči, jak už Honza říkal, tak jste odvedli skvělý výkony, bojovali jste, předvedli jste krásné akce, patří vám za to dík. Na druhém místě jmenuji, jako vždycky, rodiče a fanoušky. Fanoušky za skvělou atmosféru a rodiče za to, že vedou svoje děti ke sportu a ještě víc za to, že je vedou k fotbalu a že je vedou k fotbalu ve Střešovicích. I pro ty cizí platí, že je tady rádi ve Střešovicích, dílu vítáme. Na dalším místě jmenu trenéry. Trenéři zaslouží obdiv nás všech, jak rodičů, tak hráčů, protože bez nich by fotbalové utkání si děti mohly zahrát proti sobě, ale určitě by nebyly tak hezký, tolik zajímavý a zejména děti by se tolik nezlepšovaly ve své výkonnosti, takže těm patří velký dík trenérům za práci, kterou vykonávají pro naše děti. Na poslední místo bych zařadil rozhodčí, který přispěli k tomu, že celý turnaj proběhl skvěle v duchu fair play. Žiry neřešila žádný problémy a odpískali, odvedli svoji práci kvalitně. Díky za to. A na závěr tohoto závěru mi dovolte vyzvednout jedno z družstev, který sehrálo v tom turnaji rozhodující roli. Díky tomu, že absolvovalo velmi kvalitní a dlouhodobou přípravu, odvedli v té přípravě vynikající práci, tak i v průběhu toho turnaje potom předvedli kolektivní výkon a vyšperkovali ho mnoha individuálními výkonama. Já si myslím, že neformálně můžou získat zlatý medaile a to je družstvo Honzy Sidovýho a Martina Pačandy. Naši organizátoři, patří jim velký dík za to, jak turnaj uspořádali. Díky za to.
To je vše, co jsem vám chtěl říct. Děkuju vám za účast a těšíme se, že se s náma sejdete příště na nějakém turnaji ve Střešovicích. Honzovi dávám slovo a prosím, aby zahájil slavnostní ceremoniál. Díky. Tak jdeme na to. Začneme 16. místem, které získal tým SK Hostivař. Patnácté místo vybojoval tým Košťany. Čtrnáctou příčku obsadil tým, to je Ligmet Milín. Třinácté místo vybojoval dívčí tým AC Sparta Praha B. A o příčku výš skončili jejich kolegyně AC Sparta Praha A. Jedenáctá příčka patří FK Viktorii Žižkov B. Na desáté příčce se umístilo Bčko domácího celku FK Střešovice 1911. Deváté místo patří Dukle Praha. Sedmou příčku obsadil tým, to je Tesla. A samozřejmě, že jsme nezapomněli, ani jsme je neposunuli vejš, ale osmé místo obsadila tým TJ Viktoria Vestec. Šestá příčka patří Dukle z Jižního města. Páté místo obsadil domácí celek SK Střešovice 1911 A. Čtvrté místo obsadil tým Falcon Nebušice. Přejdeme na individuální ceny. Nejlepším brankářem turnaje
byl zvolen Bareš Daniel v týmu FK Třešovice na dráze 11. Nejlepším střelcem turnaje se stal v týmu Bohemians Peteria Roman. Nejlepším hráčem turnaje se stává v týmu Falcon Nebušice Brown Vito. Tak a jdeme na nejlepší tři celky v dramatickém souboji o bronzové medaile. Nakonec na penalty zvítězil tým FK Viktoria Žižkov. V klokaním finále Smolní prohráli tým Bohemia z 1905B a získali stříbrné medaile. A první místo v turnaji urval tým Bohemia z 1905A. Dámy a pánové, vítěz 16. ročníku memoriálu Vojtěcha Kalovce, tým Bohemia 1905 a...